Pane předsedo, vy jste minulý týden, před minulý týden mluvil na bankovní fóru a mě zaujalo to, co jste říkal o bankovních poplatcích. Myslím si, že všichni souhlasíme s tím, možná ne bankéři, že poplatky jsou vysoké, ale mě zaujalo to, že jste říkal, že bychom měli, nebo že by Česká národní banka a ministerstvo financí měli aktivněji regulovat bankovní poplatky. Pokud vím, to slyším poprvé a jen bych chtěl, abyste o tom trošku víc mluvil. Jasně, můžeme vzít tři dotazy. Tak vzadu, ano. František. Ano, dobrý den, František Dostálek, KPMG. Pane předsedo, vy jste mluvil o velice vážném problému nezaměstnanosti v řadě okresů, který pravděpodobně bude narůstat. Tento problém je dlouhodobě řešitelný pouze tím, že budou vznikat nová pracovní místa. Nikdo jiný je není schopen vytvořit než podnikatelé. Samozřejmě chce to předpoklady, o kterých jste hovořil, to znamená infrastrukturu a další. Nicméně chci se zeptat, co hodláte udělat pro podnikatele k tomu, aby tato pracovní místa vytvářeli, ať už se jedná o pracovně právní nebo daňové oblasti. Tady vepředu. Ano. Dobré ráno, propatřím. Nevím, jestli to funguje, budu mluvit nahlas. Byl tady generální tajemník OECD, vyjádřil se, tak jak se vyjádřil, dal České republice nějaké rady do budoucna. Chtěl bych vás poprosit, abyste se nějakým způsobem vyjádřil k tomu, co generální tajemník, který tady byl v pondělí a v úterý, České republice poradil. Dobře, abyste... Ještě jeden dotaz, pan předseda Sice. Zdeněk Kajzer, společnost Ingelsor Rent. Pane předsedo, jaká je vaše představa o budoucnosti investičních pobídek? Tak a jestli byste mohli se připravit na další dotazy? Tak, podívejte. Já myslím, že my se budeme věnovat do toho v tom volebním diskurzu, předvolebním diskurzu několika problémům a jeden ten problém jste tady naznačil tou otázkou bankovních poplatků, ale samozřejmě také pokud jde o ceny energií, ceny telekomunikačních poplatků a ceny vody. Protože ty rostly prostě v těch posledních čtyřech letech neúměrně. Vláda tomu nechala volný průběh, my chceme ty věci regulovat. Já jsem rád, že včera Občanská demokratická strana se k tomu také přihlásila. A my samozřejmě připomeneme, když to tedy ty čtyři roky nedělali, kolik byly, a tentokrát ta čísla budeme mít už auditovaná, kolik byly ty nárůsty cen energií, jak zatížily vlastně tyhle ty monopolně vysoké ceny, rozpočty českých domácností. A nejde jenom o rozpočty českých domácností, jde také o podnikatele, podnikatelský sektor, střední podnikatelský stav. Přeci ovlivnilo vstupní náklady těch našich podniků. Když se podíváte na těch zhruba 15 firem, když jsem je viděl srovnané v tabulce, tak prakticky ve všech došlo k růstu zisku, výraznému růstu zisku. Já jim to přeju, v čase krize je to obdivuhodné, no ale je to dáno tím, že tady není regulace. Takže my využijeme všech zákonných možností, které pro tu regulaci jsou. Stejně tak v oblasti veřejných zakázek. My zřídíme jedno místo, tak jako je to třeba v Anglii, a z toho jednoho místa se budou dělat výběrová řízení. Tak, aby prostě nikdo na těch ministerstvech nepropadl kouzlu korupce. Pokud jde o nezaměstnanost, co uděláme pro podnikatele, no tak já tady hovořil o těch ohromných částkách, těch fiskálních stimulech. To je přeci takový steak pro podnikatele, pokud to ta vláda bude umět dostat do toho podnikatelského sektoru, jakože pro to uděláme všechno. Víte, já si vzpomínám, když jsem... Někdy v prosinci 2005, když jsem dojednával s britským předsednictvím ty peníze, které jsme pak dostali, které na jednoho obyvatele
byly nejvyšší v Evropě. Ze všech zemí Evropské unie. Tak když jsem se bavil tehdy se španělským ministerským předsedou a on byl takový smířený, že najednou mají podstatně nižší dotace z fondu Evropské unie a já jsem říkal, proč jsi takový spokojený, když jsi dostal podstatně méně peněz. On mi říkal, no, to uvidíš, vy stejně nemůžete tolik peněz utratit. Tak já věřím tomu, že ty peníze se dají ještě utratit, no a musí se proto něco udělat. Zjednodušit čerpání, jednat s tím Bruselem, snažit se o pružné jednání. No, pokud se do čela ministerstva pro místní rozvoj dali lidé, kteří k tomu neměli ani jazykové předpoklady, tak maximálně se domluvili valašsky. Jo, myslím jako to nářečí. Tak to je přeci špatně. Když měli ostych se vydat do Bruselu, no tak možná, že tam jeli na můl, jo, to říkám, že na mušle nejeli. To se asi neodbývali, no ale jinak neudělali pro věc nic. Výsledek byl tristý. Takže jedna věc jsou peníze, druhá věc je právní prostředí. Přeci ti investoři sem nejezdí, nejdou jenom pro určitou úroveň daní. To je sice možná příjemné zjištění, no ale když budou chtít jít za úrovní daní, tak budou někam dál na východ. Oni sem jdou také pro určitou kulturu. Pokud budeme investovat do dálniční sítě, silniční sítě, tak to jsou přeci další body, které jsou pro ně zajímavé. A samozřejmě euro. To, že nejsme v euro, no tak dneska nás už poškozuje. Já jsem včera byl v Kvasinách v automobilce, hovořil jsem tam s těmi manažery. Už dnes bychom mohli mít investici v rámci koncernu Volkswagen ve Vrchlabí, strategickou investici v řádech desítek miliard korun, kdybychom byli v euro. Takže to je ohromný handicap. No nebyla to sociální demokracie, která pochybovala o tom, že je potřeba přijmout euro. Já myslím, že ještě ten náš hlavní soupeř v tom nemá tak úplně taky jasno, jestli to chce teď, anebo až v roce 2018. My jsme se dostali do situace, když jsem to připomněl jednou z představitelů Svazu průmyslu a dopravy, že Svaz průmyslu a dopravy se nebyl schopen jasně vyjádřit počátcí Topolánkovy vlády, že chce euro, aby vytvořil nějaký tlak na vládu. Ba, hovořili o tom, jak je to báječný být tady tím ostrůvkem uprostřed Evropy. No tak báječný to je, až tady budeme sami jednou třeba, když Poláci se dostanou, tak můžeme být předmětem obřích spekulací. To nikdo z nás přeci nechce. Aby obyvatelé přišli o část svých úspor, nebo dokonce o všechny. Nechci strašit, ale já si vzpomínám, když jsem hovořil se slovenským premiérem Ficem, když těsně po volbách, když byla ustavena vláda a když musela Slovenská národní banka intervenovat ve prospěch slovenské koruny, když vlastně dělali tu poslední intervenci. A pak už by se asi rozmýšleli, jestli mají ještě další peníze. Do takové situace se žádný odpovědný politik přeci nechce dostat. No ale je potřeba k tomu mít také nějaký rozhled a něco o té ekonomice vědět, že to takhle může být. Pokud je to o to OECD, já se přiznám, že teď jsem jezdil tak trošku mimo, že jsem nebyl koncentrován na to, co nám představitel této významné organizace doporučuje, ale myslím si, že v tom se dají vždycky najít věci, které chceme slyšet. A hlavně ten člověk nemá odpovědnost vůči obyvatelstvu. Tak jestli někdo čeká od sociální demokracie, že zatne kohouty lidem a že tedy náklady krize zaplatí jenom ti lidé z těch středních a nízkopříjmových vrstev, tak se mýlí. Prostě tak to nebude. To musí zaplatit celá společnost, včetně těch nejbohatších.